Přátelé, tak já jsem se vrátila z úklidu ze spodní části útulku. Podívejte se, kdo tady je tygříček. Ty jsi tady propašoval, jo? No a briketka tady skáče. Nožičky nefungují úplně, jak mají, tak takové pecky tady. No ale to teda je mazec, takže doktor Tygříček na vizitě tady, jo, hlavní kočičí skupině. No on se tady chodí procházet, ne, že ne? To je jasná zpráva, jasná věc. No, takže, šefičku, jdeme zpátky, jo? Pojď, pojďme zpátky. Pojď, Hanem, pojď, Hanem. Pojďme zpátky, Hanem zpátky. Hanem zpátky, uklízí se. Hanem, pojď. Hanem, pojď, vizita skončila, nashledanou. Tak, mějte se.